sera. Dura, spojna špice!
Budeš dobrý? Junior, tak pojď jednou. Jo. Sám, a toč to, Robert! Tak. Zero, bacha, zero! Pojď, pojď, pojď! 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 Pojď
Ver, haluj! Zadam! Ver! Sam! Zadam! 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 Ej! Naposledy! Hej, pět! Dobří, naposledy! Pojď, Hany, zůstan tady! Středí, hej! Viděl jsi? Zkuste si to! Hej, hej, hej! Zkuste si to! Zkuste si to! Drž mě! Nebo! Hej, hej,
Ah!
Dolů! Tyhle! Je ono, pojď ještě! Nefalu se mu, bez falu! Jedna! Jedna! Domán! Zara! Pojď taky, pak se najdete. Dobře, máš tebou. Pojď do toho, jo, hej. Otočka do hlavy. Pojď zadní knižku, hej. Pojď zadní knižku. Už nahoru. Říš tam? Pojď, jdeš. Pošku. Dobrý. Dobrý, já. Dobrá, dobře, zakončený, pojď. Zůstaň na nich, ať nehrajou. Hej, balon! Jdeme! Zase, když musím přijít, dorazím sám. Asi už se nedáváš těm dozvole tomu. Čekám, kde je ono? Jsem to jednou? Je ho tam! Jo, jo, jdeme! Jedna, jedna! Zara, jasný. Ty! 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 Ty!
Pojď. Tady pojď to! Výborně, skvělá práce, výborně! Dobrá přihrávka. Levá! Štěpí! Štěpí, pojď! Sám! Kružu, věš, Štěpá!
Sám, to sám! Dáš, můžeš, jasně. Kupis tam je. Jdu na přibě, já tam na kuku. Já. Hadáme balon, hadáme balon. Thank you.
Pojď sobě, Steve!
Dvě prvky! To nalez! Vylez za ně! Thank you.
Oh, you're
takhle jít do toho. No ne, ale tam nemůže jít do toho takhle. Nemůže jít takhle. Takhle je. Hraje druhý zápas. Já vím, a nemůže jít tam. Na nemůže jít tam. Malé stadionu. Nesmí do toho dohráči. Když si ho tam postavíš, jo? Nesmí do hráči. Ale furt hrají oni!
radiť, to asi nevidí. Pekne na tej tribúne, ty vole. Pekne zdený. Tak poď, poď. Hey!
Ale tak to bylo.
trénoval aj Muku znám, trénoval jeho syna tady v dorostu. Senátora v dorostu. A on jako jeho baví víc jako ne, já musím ještě jedný. Oni byli dva bráti. Od toho jednýho jsem tady trénoval toho. Tak, pane Pekovánek, ano, tak je. Pojď, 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 p
Ja netrénoval tej bečku, to nevím. Thank you.
Ono, ročí Spartanka vyhrávají, ale jako prohráli se nás dvou a nejen bylo to, jako že by to, jako že by je přivázovat, to ne. Tady byl problém, co ty šupně vyčerpí. Přišel nový trenér, začal hrát, ti kluci neměli na ty sedí, neviděli, jak to nebylo. Tak to
pominul tam.
Bez foulu! Thank you.
A tu na lavku, drž ho. Kde kovačka? Če? Kovice? Če? Kovice? Če? Kovice? Če? Kovice? Thank you.